Ona byla tvrdá jako ten nový led. My měli výsadní podmínky. Tam třeba byly nějaké desítky. Prohrála ze Slaví. Si pamatuju to, že si půjčovali hokejky. Jsme dokonce na ty 3-5 to nějak uhrali. Ten pocit jsem čekal 20 let. Já jsem oslal snad možná i 3 měsíce. V dnešní době všichni umějí bruslit, všichni umějí s hokejkou, ale myslím si, že ta hlava je možná 90% výkonu. Tam nejvíc to cítíte v ty 3-4 minuty před utkáním, než se jde na led. Já nemyslím na nic, prostě chci, aby ta hlava byla čistá. Špatné myšlenky přináší špatné věci, takže si začnou nějaké pochybnosti, prostě prohrajete, že? I'm living the dream. Lední hokej, zábava. Asi radost. Dětstvo. Láska. Život. První hokejista, který si zahrál za reprezentaci a byl z Brna, se jmenoval Herman Ehrenhaft. A Herman Ehrenhaft byl brněnský žid, narodil se v roce 1909, nahradil Josefa Malečka, nejlepšího českého hokejistu. Zřejmě nevěděli, koho tam na to mistrovství Evropy poslat, tak vzali hráče z Brna, který byl prakticky úplně neznámý. Zahrál si na mistrovství Evropy, to už mu nikdo nikdy nevezme. Noviny sice psali, že úrovni šampionátu nestačil, Češi tehdy vybouchli, dá se říct, ale Herman Ehrenhaft byl první Brňák, který si zahrál za reprezentaci na velkém šampionátu. Brně bylo slavnostně otevřeno umělé kluziště na Benešově národním stadionu. Je to nejmodernější evropské umělé kluziště a je třetí největší v Evropě. Ten stadion vlastně pomohl i tomu, že v Brně se vůbec začala hrát nejvyšší soutěž, protože do té doby hrála nejvyšší soutěž Třebíč, která ale neměla zimní stadion. To byl vlastně, dá se říct, první přesun licencí mezi různými kluby z různých měst. Královopolský obránce Juda se pokouší o samostatný únik, ale rychlá obrana chlapců skladna jeho útok bezpečně zneškodňuje. V brněnském hokeji v těch prazačácích samozřejmě tak jako všude panovala určitá roztříštěnost. Takže bylo víc klubů, víc míst, kde rostli velcí hráči. Sparta, Slávě, Židenice, Krpole, to se dá srovnávat. Židenice byl rival a jako takovýho jsem vždycky bral. My jsme byli hráči, my jsme byli soupeři na ledě, ale jinak ne, jinak jsme byli kamoši. Když se hrálo, tak na jednu tribunu obsadili Královopoláci, druhou tribunu obsadili Zbrojováci. No, fandili. Dřív nebyly takový kotle jak teď. Ne, to nebylo. Ne. A bylo to velmi hlučný, vtipný mnohdy. Přijel tam ten tým s Metelkou v sestavě, a ten pokřik byl Metelka, Metelka, třese se ti prdelka. A to byl jako vrchol jako z prostoty, jo. Hugo je vůl a rozečí je Hugo. Hrozný komunistického tlaku tenkrát. A předtím byly vraždy, jo. Paní Horáku a tak dále. A to se založila Rudá hvězda, ministerstvo vnitra, policie.
Vznik Komety, nebo tehdy Rudé hvězdy, byl způsoben rozkazem ministerstva vnitra vytvořit silný klub, tak jako rozkazem ministra národní obrany vznikla Dukla Jihlava, nebo jiné Dukly v republice. Nebyli oblíbeni, protože oni měli výsadní podmínky, sebrali si z celé republiky hráče, tam ukázali, vypůjete a hotovo. Je tam Vlasta Bubník, pravé křídlo prvního útoku Rudé hvězdy a našeho národního mužstva. Pěkně si vede, oklamal protihráče. Hráči se rozhodli, že odejdou z Kámopole ze zbrojovky do Rudé hvězdy a nikdo proti tomu v podstatě nic nemohl dělat. Hrajete kluci u nich ve Střetině, u nich, pořád u nich. Kepák za brankovou čáru vlastního mužstva se dostává k tomu, aby zpracoval kotouč. Rozehrává Počovi, Poč vyváží kotouč vlastního brance, tě rozehrává černému černý, projíždí hra na gol, 4-2. Ten hokej, který tady byl, už tenkrát byl na vysoký úrovni a chtělo se po nás hlavně disciplína a hlavně morálka, hlavně dobře trénovat. Je pravda, že byli mezi náma borci, kteří by i v dnešním hokeji uspěli, takový Vlasta Bubník, Franta Vaněk, Danda. Další útok brněnský. Po Dandově přihrávce unikl Pantůček podle hrazení, přihrávce branku a Danda střílí druhý gol. A hrajeme to, co hrajeme normálně, no. Nebudeme z toho dělat žádný velký vědy a budeme se snažit hrát do toho. V té době opravdu to byl soubor skvělých hráčů. Hlavně to bylo mužstvo, které chtělo vyhrávat. Prostě nesnášelo porážky. Brněnští by zase chtěli obhájit pověst mistrů, i když jim dnes bude pět hráčů chybět. Kometa vyhrála mezi lety 1954 až 1966 celkem 11 mistrovských titulů a k tomu ještě 3 v Evropě. Ještě naposledy Kometa vyhrála základní část. Nakonec se ve finále teda střetla Kometa s Jihlavou a Jihlava vyhrála 3-0 na zápasy. Takže to byl takový poslední velký záchvěv toho prvního velkého úspěšného období. No, já jsem přišel v 73. roce do Komety, do mužů. A to už se nám tak moc nedařilo. Tam byl úspěš 4. místo. Hráči typu Bubník, Danda, Pantůček, Vaněk, ti tady tu laťku hodně vysoko nasadili a my už jsme tu výkonnost takovou neměli, abychom v tom pokračovali. Kdo to vymyslel? Kdo to první řekl, to slovo Kometa? A Kometa vznikla z hvězdy, z pravící hvězdy. Když vlastně vznikl ten klub a přišli sem hned hotoví hráči a začali drtit soupeře, tak se jim říkalo prostě, že letí jako Kometa. Buď to ta hvězda Kometa, to znamená Rudá hvězda Kometa, anebo taky, že ten klub vyletěl na to výsluní hokejové jako Kometa. Brněnský klub má zpátky název, se kterým slavil v 60. letech největší, já bych řekl, kosmické úspěchy. Jestli Kometa poletí nahoru i letos, se ještě ukáže. V minulých sezónách to dvakrát za sebou nevyšlo. Už dlouho brněnský hokejisti nosili takový ty kudrny vzadu, co měl Jardarágr, jsme tomu říkali brněnský účes. 90. léta byla velká divočina. Samozřejmě se to dotklo i hokeje. Tam zmizly ty peníze, které chodili od státu a museli jsme se postarat sami o sebe. Jo, to znamená, my jsme zdědili stadion, bylo tam hromadu problémů, hromadu dluhů, hráči nebyli, všechno to mizlo. Proto tam vznikla potíha, která tady byla možná 10 let, kdy ten hokej tady nestál za nic. Byla to katastrofa jedním slovem. Dopadlo to tak, že jsem se šel dobrovolně nahlásit na vojnu, abych mohl z Komety zmizet, protože tady to šlo úplně co grunt. Krátce po revoluci Kometa sestoupila do druhé nejvyšší soutěže a do extraligy se pak vrátila na sezonu 1995-96. To myslíte, jak postoupili a potom rovnou sestoupili? David Čermák a Kladno vede 2-1. Otevřela se mu cesta a je to 5-0 pro Třinec. Postoupilo se po 3 letech,
ten rok 95-96 opravdu ti lidi tady byli hladoví. Hráči přicházeli, odcházeli, trenéři se měnili a ty lidi to přestalo bavit, protože cítili, že zase to bude průšvihová sezóna. Podle našich informací adresovalo na magistrát města Brna několik bývalých hráčů a trenérů prvoligové Komety dopis, ve kterém uvádí, že jim Jaroslav Vrbar dluží 10 000 částky. Předseda Komety to však důrazně popírá. Tam se vystřídalo tolik manažerů, všelijakých podivínů a zvláštních existencí, že ten klub přivedli opravdu na pokraj zkázy a je zázrak, že to Kometa přežila. Pořád jsem snil, že se vrátím jednou zpátky, ale ono nebylo kam. Přelom tisíciletí byl nejslavnějším obdobím českého hokeje. Když český hokej v reprezentaci byl na té nejvyšší úrovni, tak Kometa byla na té nejnižší. Brněnská Kometa padla na dno v roce 2002. Tehdy se stoupila do třetí nejvyšší soutěže. Za celou sezónu vyhrála jenom 2 zápasy v základní části a v té na stavbě. Byla to opravdu černá a těžká doba pro brněnskou Kometu. Když prostě ti hráči si prý půjčovali hokejky, jo. Že neměli ani na hokejky, že normálně ti, co střídali na, jo. Takhle to, tak to je hruza. Jako. Když jdete hrát hokej a půjčujete si na střídačce hokejky, tak jak můžete chtít myslet na tom, že můžete i vyhrát? Samozřejmě, i ty kluci neměli takový motiv. Neměli ho, protože neměli, ani oni neměli peníze. Do kabiny se člověk netěší, no, to je to. Opravdu neví, co přijde, nebo co bude muset řešit. Není to takový, že by tam šel do té kabiny s chutí. Tam byl úkol jedině ten udržet to, že jo, protože nebyly peníze, nebylo nic. Každý zápas dopadl tragicky. Rozhodčí, ti se báli utýct do kabiny, jak tam na ně bušili přes to plexisklo z vrchu. Popelnice skončila na hřišti. Tu už jsem ani nechodil, opravdu jsem to už vzdál, jsem se viděl, že to jde vlastně do kyt, tak jo, svým způsobem. V roce 2005 jsem hrával v Liberci. Dostal jsem hokejku do oka a to bylo asi můj nejtěžší okamžik kariéry. Ze začátku jsem na to oko neviděl, takže to byl jako největší stres, že jsem vůbec nevěděl, jestli budu vidět. Potom jsem byl dlouho mimo hru a vůbec jsem nevěděl, jestli se ještě k hokeji vrátím. To jsem byl ještě takový to dítě, co si užívá všeho kolem sebe a každý den jsem jel, jak se říká, na 120%. Tak to bylo 6. Já jsem hrál s chřipkou, s horečkama, protože jsem se nechtěl na manča vykašlat a sedlo mě to na srdce a v podstatě už tu další sezónu jsem nezačal. Já už jsem podnikal tou dobou a chtěl jsem u hokeje zůstat. Tak jsem si říkal, no tak když jsem neměl tu šanci pomoct jako hráč, no tak zkusím to jinak, no. Při prvním kontaktu s panem Zábranským v roce 2004 jsem dostal jednu z nejtěžších otázek své advokátní praxe, abych mu dal rozřešení, jestli má vstoupit do Komety či nikoliv. A v situaci, kdy jsem vyhodnotil, že u něho hraje prim srdcový vztah k tomuto hokejovému oddílu, tak mi bylo jasné, že jakákoliv právní argumentace je zbytečná. Řekl jsem mu, ano, Libore, jdem do toho. Tehdy jsem byl tady na zimáku, zrovna v tom prvním patře, tady v té kanceláři, když se odevřeli dveře a přicházel Libor a já mu říkám, co tady děláš a on říká, že koupil Kometu a já jsem mu říkal, jestli se nezbláznil, to není ani možný, jo, že to je prostě bezedná studna, kam se jenom sype a nic z toho není, jo, že to je akorát žumpa na peníze. On když to koupil, tu Kometu, bylo tady 6 kmenových hráčů pouze, slovy 6 kmenových hráčů, jinak nikdo. A to ještě přebral dluhy, že tady byl trenér Číhal, byl tady Oslízlo, byli tady trenéři, kterým se dlužilo 3-4 měsíce výplaty, to on všechno musel dorovnat. On prostě ty peníze, které vydělal,
v té Kanadě, on byl schopen třeba pohřbít. Das Wichtigste ist, dass man immer offen und ehrlich ist und dass man sich Ziele setzt, die erreichbar sind. I was quite sure that we together can do it. Začala se hrát první liga, druhý byla pauza v NHL, tady byli Prospalové a Dvořákové. No a my jsme semka už potom tady začali chodit naraz na Kometu 5-6 tisíc lidí. Ti staří kometáci, když jste se jich zeptali, jestli by nechtěli pomoct hokeji v Brně, tak řekli, a Rondo, a to je co? Pro ně to Rondo nebylo hokejový. Oni si neuvědomili, že ty Lužánky prostě skončily. Kometa poslední svoje mistrovské zápasy odehrála počátkem roku 1998 na Lužánkách. Stadion už v tehdejší době byl dosti zanedbaný, zázemí bylo nevyhovující. Jednou to prostě všechno končí a zase něco jiného začíná, takhle to je v životě. Ich möchte abschließend noch sagen, dass in der ganzen Zeit es nicht nur Freunde und Unterstützer gab, sondern gerade in der Anfangszeit war es sehr, sehr viele Gegenspieler gab. Byla snaha přitlačit pana Zábranského k plnění peněžitých závazků, které on neuznával. Jejich jedinou cestou, jak to zkusit a k penězům se dostat, byla ta otázka podání návrhu na konkurs. Budu muset vydat knihu, abych mohl popsat do detailu, co všechno se dělo. To byly strašné boje. To byli lidi, kteří té Kometě nepřáli samozřejmě a měli za sebou bych nějaký politiky, kteří se v tom, na tom podíleli teda. Tady byla technika, tady byly jiné mužstva. A oni měli tendenci ti politici to spojovat. No a jeden ten náměstek Semka taky tehdy přišel na ten hokej a řekl, pane Zábranský, vy se do 14 dnů spojíte s jedním klubem tady v Brně. A on řekl, tak pane náměstku, to já se nespojím, protože Kometa tady bude pořád, ale vy tady za měsíc nemusíte být. Mimo jiné se ke mně dostal profesionálně vypracovaný elaborát, jak převzít Kometu. Měli dohledat podle toho elaborátu něco na pana Strnada, jestli není nějaký agent STB. No a ideální za mě udělal gamblera. Samozřejmě nesmysly, které se prokázaly, ale byl to jakýsi koncept toho boje proti nám. To byl jenom business plán, to by byl další krach Komety. Tam nebylo nic o srdci, tam to bylo možná o egu trochu, ale hlavně klasický business plán. Když jste v konkurzu, nedostanete od sponzoru ani korunu. To znamená, nebudou peníze, nebudou na hráče, nebudou na výplaty a ten klub končí. Vy si za svou pohledávkou stojíte? Ano, ano. Kolik vám dluží Kometa? 12 500 korun. Já jsem ty věci jednou dodal, já jsem je neukradl a já si myslím, že to je to spravedlnost, aby nám mě to teda zaplatili. Krajský soud dnes ale všechny požadavky věřitelů smetl ze stolu. Pro sportovní klub je to obrovská úleva. Hrozba konkurzu totiž svazovala ruce hlavně obchodnímu oddělení. Tohle skončilo tím, že začal vlastně se tady tvořit docela kvalitní mužstvo. Marketing začal fungovat, začali mladí lidi chodit na ten hokej. I výsledky byly potom samozřejmě dobrý. A tím vlastně ta druhá strana zjišťovala, že vlastně už tu šanci ztrácí čím dál víc, až to potom odumřelo úplně. Ondro, Kometa je asi právě jedním z těch týmů, který by rád přešel přes vyřazovací část do extraligové baráže a z ní pak mezi elitu. Je v Brně hodně cítit očekávání extraligy? To očekávání je mimořádné. Řekl bych, že je vyšší než kdykoliv předtím. Brno opravdu zachvátila hokejová horečka. Hala Rondo hlásí vyprodáno. Chodili jsme pořád a po každém neúspěšném playoff jsme si říkali, příští rok to vyjde, ale naše srdce chtěli prostě zvedat ty tituly. Nejžádanějším zbožím v Brně se staly lístky na Kometu. Fanoušci stáli v kilometrových frontách i 9 hodin. Perseus totiž když si řekl, zvítězí ten, kdo vytrvá, a proto jedna jasná věc, musíme vytrvat. Je to jasné, protože to odhrává druhý gol. A tohle na Brno přeslali postup do finále první ligy. No, když čtete v novinách, že tam bylo 6-7 tisíc diváků, tak to není totéž, jako když to vidíte, jak se diváci chovají.
utkání prožívám euforii, prožívám úplně něco jiného než v osobním životě. Pro mě je to takový trošku jinačí život. Je to zároveň odreagování a je to něco, co já můžu udělat pro ten klub. Mým snem bylo dostat Kometu do extraligy a postavit aspoň trochu na nohy. Když to nevyšlo a viděl jsem to obrovské zklamání lidí tady, bylo vyprodané beznadějně a ta euforie, tak v podstatě jsem říkal, no nic, tak zkusíme to jinou cestou a vlastně naše licence šla do Znojma prvoligová, extraligová sem. Koupená licence je samozřejmě zdrojem posměchu fanoušků tradičních klubů. Ty týmy, které se dostanou do nejvyšší soutěže způsobem nesportovním, si pak samozřejmě od soupeřů, kteří tam hrají dlouhá léta nebo nikdy nespadli, vyslechnou své. Vím, že někteří to brali tak, že byli připraveni o něco. Chtěli opravdu zažít ten pocit té euforie na stadionu, to, aby jsme všichni zvlíkli na led, aby jsme to tady oslavili. Ten posměšek tady je celoživotní, jo. Vy jste si to koupili. No a co, tak jsme si to koupili, jako jo. V tu chvíli jsme byli všichni ochuzeni o ty emoce toho přímého jako vybojování si toho, ale mám velkou obavu, že v tu chvíli bych já tady nemohl být u toho, jako já. Říkám, pro mě jsou některé věci nestravitelné a třeba tu Mladou Boleslav, tak pro mě naprosto ani jako rozumově neuchopitelný. Nechali nám přetopenou šatnu na skoro 45 stupňů, udělali nám kliky z oken. Jen pár desítkám fanoušků brněnského týmu se podařilo vidět své hokejisty v akci. Jsme přijeli podpořit svůj tým, bohužel budeme fandit venku. Údajně jsme fanoušci Vandalové. Nevím, jestli má Mladá Boleslav strach, ale já to vidím, že je to sport a tohle to je rána pod pás, tohle není fair play. O tom prodeji ze Znojma do Brna se mluvilo už 2 roky. Vlastně to byl takový nový začátek toho klubu. V první třídě paní učitelka nám představila pana Bubníka, nikdo z nás nevěděl samozřejmě, kdo to je. A on nám napsal každému klukovi do deníčku, že nás zve na přípravku za Lužánky na malé kluziště. A mě řekl, ty jsi velký, ty bys mohl hrát beka. Libor Zábranský se hokej naučil v Brně, ale tehdy samozřejmě Brno nehrálo v těch nejvyšších patrech a tak musel pak jít na zkušenou jinam. V Českých Budějovicích určitě to byla dobrá éra. Libor byl vyhlášený nejlepším obráncem extraligy dokonce. Než odešel do NHL, působil v těch nejsilnějších týmech té doby a byl jedním z klíčových beků. Vsetín je do určité míry inspirací pro Libora Zábranského. Zažil ty diváky, kteří ve 3 hodiny před zápasem, který začínal v 5, už byli na té hlavní tribuně. Čekali na to, až hráči přijdou na rozcvičku. Zažil tam úžasnou atmosféru v kabině, o které všichni vypráví, jak rodinná pohoda tam byla všude. Je pravda, že ten přístup, ten lidský přístup a tu soudružnost, co tenkrát jsem tam zažil, to jsem si vždycky přál tady, tu rodinnou atmosféru. Sezona 2011-12 byla pro Brno vynikající, ale před sezónou by to možná nikdo nečekal. Řeknu, tak ten hokej hrál 20 let, ale ty 3 měsíce, co jsem tam zažil, prostě převážely skoro všechno. Ten tým měl svou kvalitu, ale v základní části skončil na 8. místě. Nikdo asi v tu chvíli nečekal, že by mohl zaútočit někam vysoko. My jsme vlastně vyhráli oba dva zápasy doma. Jeli jsme na Kladno, si pamatuju, a bylo to na 3 vítězný a my jsme si ani, mám takový dojem, že jsme si ani nebukovali hotel na ten další zápas. Kladno
Kladno, 3-0. Každý bol z toho milo prekvapený a nikto nedúfal viac a už vôbec nie, keď prvé kolo v play-off nás čakala Sparta. Já jsem cítil radost, že jdeme na Spartu, protože ne kvůli mně, ne kvůli tomu je Sparta, ale kvůli tomu, že ty lidi, ty Brňáci, ty to hrozně chtěli vidět. Neříkám úplně postoupili přes to, ale aspoň jeden zápas doma, že bychom uhráli proti ním, tak by měli hroznou radost. Já si vybavuju ty úvodní minuty prvního zápasu, kde Sparta mlela Kometu úplně strašidelně. Sparta potom si říkala, jo, teď my na ně umíme asi zatlačit, my to jako umíme je přehrát, ale už nikdy se potom nedostali do takového tlaku, jako v tom prvním zápase úplně tady té série 2-12. Když jsme teda to Sparta vedla 2-1 na zápasy, tak že už i po tom zápase v kabině si vybírali soupeře, nebo počítali, kdo by na ně mohl přijít v dalším kole. O titulu, jo, to ne, ale prostě už jsme tak nějak jako věděli z té atmosféry v té šatně, že to nebude konec, že můžeme dojít hodně daleko. Vykoukalo výhoz. Souboj Kratěny a Jakuba Svobody. Jivíšek za brankou a před ní a další šance. Tomáš Svoboda. Ta série byla hodně krátká a vím, že po ní jsme měli docela dlouhé volno, takže jsme měli možnost se tady dokupy a připravit se na finále. Finále formálně začalo. Chyba v rozehrávce a je tu Hynek Zohorna v šanci. Přihrávka před brankou. Roman Heran dává gol. Čas, minuta 46. Teď je tu další možnost a šance. A je tu gol na 5-2. Tomáš Divíšek. Tohle bylo Adamovi Svobodovi, druhým kamarádovi, sousedovi. Pamatuju si, že jsme se o tom bavili, že normální střelu by asi chytil, ale tohle bylo tak špatná střela, až z toho byl gol. Kometa ustála závěr. Strojícím utkání vyrovnává stav finálové série na 1-1. Vlastně po strašně dlouhé době se tady hrálo playoff a hrálo se o mistra, takže ty lidi tady úplně šíleli. Čermák ještě si udělal výstup. Ze střelu na bránu po zemi a nějak to tam propadlo a o ty se mi ještě někdy zdálo. Chybělo chvíli a vedli bychom 3-1 na zápasy a myslím, že už bychom to i Čepicema umlátili. Ale tenhle gól je vlastně poslal do těch nájezdů, kterými jsme bohužel nezvládli. Zápas, tady jsme už prohrávali hodně, tak už jsem věděl, že na to nedosáhneme. Ono to nešlo. Tam to prostě, to kdyby se stalo, tak by byl fakt zázrak úplně nad zázraky tam porazit i Pardubice. Potom už byli lepší, jo, a my jsme prostě byli ti, kteří se dívali, jak slaví. Prohrát finále je to nejhorší, co asi může vás může potkat, když vidíte na té druhé straně, když se ten soupeř raduje. Tenkrát už jsem jakoby věděl, že to může být, nebo aj byla jedna z posledních šancí jakoby ten titul získat. To zklamání potom odstupom času vystřelil vlastně taká ta euforia, ta radost a spokojnost, že člověk urobil maximum, ale stále tam bylo za tím ještě to ale.
I keď niečo nevíde, si myslím, treba bojovať ďalej a ďalšie roky sme postupne znova tlačili na to, aby sme dokázali ten úspech a aj keď druhá sezóna bola tiež taká hektická a striedalo sa to a nepostúpili sme ani do play-off, tak ďalšie sezóny bolo bronz a striebro. Kometa je klub, který je pod tlakem očekávání. Asi tak jako Sparta. Asi žádný jiný klub v republice nemá na sobě opravdu tak těžkýho slona, s kterým musí tancovat během toho playoff jako tyhle dva týmy. Že vlastně poslední titul 1966 a teď kdy už to bude znova ten titul, kterým dorovnáme tu Jihlavu ještě, že jo? Ještě tam byla tahle výzva. Tehdy v létě přišli takový hráči, kteří hráli prim v jiných klubech, tak byla taková vize nebo naděje nebo pocit, že prostě letos by jsme mohli jít daleko. Já, Martin Zaťovič, Ondra Němec, my jsme semka přišli a už jsme tomu dali jenom určitý tvar. Ta kabina ta žije jako celek. Tam člověk ráno přijde a řeší se tam spoustu věcí, nejenom OK. Kapitán je vůdce, ten nás furt uklidňuje, aby byl klid, prostě má to takový... on to má rád všecko, aby bylo takový akurátní. Já to beru jako zábavu, ten hokej prostě, protože chci vyhrát a chci, aby mi to bavilo, aby to bavilo lidi. A já tam nejdu se stresem, co bude nebo nebude. To není hokej pro mě, je hokej zábava. Jedna z prvních věcí, co jsme se dohodli s Liborem, bylo to, že chce vychovávat mladé kluky a že jim chce dát prostor na ledě. A říkal, že tady má kluka, který je hrozně šikovný. Když jsem přišel do Aška, jsem se bál jít do kabiny, protože jsem tam vlastně nikoho neznal a když jsem se tam pak dostal, tak jsem vlastně začal tam klukům vykat. Jsou hráči, kteří přijdou, jsou mistři světa, všichni se dokázali a pak jsou tady ti, co přijdou s pokorou a chcou se učit, chcou se posouvat a člověk to na nich vidí. Těm se dá pomoct, těm se přijdou a myslím si, že všechno dostanou zadarmo, tak to nefunguje. Tuto touhu si budujete už od malého dítěte. Já si myslím, že to je něco, o čem my teďka prahneme hokej, aby ty děti vlastně přišly do těch 15-16 let a měli tu touhu vyhrát, ne touhu něco si vydělat, ale tu touhu hrát. Mamka mi říkala, že mě pomalu ještě vozila v kočáře na zimní stadion a tam jsem skočil na brusle a brusl jsem tam. Jsem ten hokej nikdy ze začátku moc tomu nedával, nechtěl jsem tam chodit, ale vždycky jsem tam přišel jenom kvůli tomu, že tam byl můj brácha. Kluci za barákem vždycky chtěli, aby jsme byli kapitáni a vybírali si tým kvůli těm emocím, protože ty byly opravdu velký. Já jsem byl takový to vzteklý dítě. Já jsem nedokázal prohrát. Máma mě ještě do dneška vypráví, že mi dávala pod studenou vodu, že jsem byl tak vzteklý, že jsem nevěděl, kde jsem. Je to kluk, který mu je 18 let. A potřebuje vidět to sebevědomí od těch starších hráčů, že on do toho týmu patří a my se za něho postavíme. Bylo to hezký, že vlastně Martin zase tam po mně zastal a když moc někde nepadá, tak se tam začalo prát a to třeba ukazuje, že jsem jim nějak nevadil a že prostě i oni mě v tom týmu nějak respektovali a já jsem na to byl moc rád. Jak to vždycky říká Libor, přišel prosinec a taková ta brněnská krize. V Litvinově se říká, když přijde taková krize, tak že to je plesová sezóna. Ale tady nevím, no. Mám to
Tak to je hokej. Hokej se mi bude dařit stále, alebo bude se stále vyhrávat. A o tom to je. Mě to na tom začalo bavit prostě, že vždycky se dá všechno otočit. Playoff. Proto to hrajeme celou sezonu, pereme se o to a pak je to úplně jiný hokej. A znovu možnost Buchtele a další šance Buchtele, že dostává zpátky, ale nedokázal ho zasunout od pěté brány. Ten tým se změní o 360 stupňů. Ještě Hlinka a je to gol, Sparta vede 1-0. A jsou tam emoce, co se stane v prvním zápase, se dohrává v tom druhým. Tohle je na vyšší trest, protože tady se hráč nemůže bránit. After like the first 10 minutes, they scored two goals already. I was like, oh, that's gonna be a long series. Brankou je Němec, který se teď dostává k vrášce a dává gól. Krejčík, Nečas a je vyrovnáno, Martin Nečas. Se tam dorazil a to byla taková euforie a možná takový impuls do té série. Vlastně byl to můj první zápas v playoff a hnedka z toho padl gól. Dohorna a má tam Maleta. Dohorna, Maleta, je to 3-2, Maleta obrací skóre. Až teď Forman, Smejkal, na to Buchtele ještě pek. Oni byli lepší, ale prostě nás tam hrozně držel mladý Čiliak. Kotouč na modré čáře, Řepík pálí a Čiliak lapačkou zastavil. Kometa vítězí v prvním zápase v Oak Areně 3-2. Potom už žádný z těch zápasů v té sérii nebyl takový jako ten první. A já mám pocit, že Sparta tady podlehla trošku optickému klamu, že my to zopakujeme ten první zápas a jenom dáme góly a bude to dobrý. Začínat venku je mírná výhoda, protože když tam člověk vyhraje první zápas venku, a tak ten domácí tým už má trošku nervozitu, že na hokejka. Už je to zná, že už musí a ono to nikdy nedělá dobře v tom hokeji. Byl několikátý zápas, takhle to bylo za sebou a stal se z toho prostě nějaký strašák hlavě a už to nešlo. Tak tam byly individuální zkraty, prostě fauly a takové věci. Debo a našel rychlou přihrávkou Pecha, Pech šanci a dává gol! Sparta vyrovnává na 1-1. My jsme otáčali všechny zápasy, my jsme snad vedli, myslím, v té sérii pár minut maximálně, ale nám to asi vyhovovalo. Kometa se naučila vyhrávat na těsný skóre, to je pro playoff moc důležitý. A naučila se výborně tu symbiózu brankář v tým. Byl to velký boj, to musím říct, to byla asi nejlepší série z těch posledních dvou playoff, co jsme hráli a sportovní nenávist mezi těma klubama byla cítit a v kabině si to každý uvědomoval, každý to chtěl ukončit. Doma
Prohráli jsme první zápas, což je vždycky strašně složité pro ten tým, který začíná nová podhoda první zápas. My jsme naštěstí teda vyhráli ten druhý. Jako kdyby si týmy prohodili role. Já myslím, že dnes Hradec předvedl to, co včera Kometa. Slavím každý gol, protože já jich moc nedávám a už i v nároďáku se mě třeba Kuba Voráček dělal legraci, že prostě já si ty góly užívám, ty oslavy si užívám. Jsem dal dvakrát v životě a tenhle byl druhý. Na střídačce říkám, to není vůbec dobrý, protože kdybychom vyhráli radši 3-0, byl klid, prostě nikdo by nelítal nikde v oblacích nebo to, ale to si člověk může říkat, jo, nic se neděje, vyhráli jsme 8-0, ale ticho, tak to nefunguje, prostě někdo tam toho červíčka má v té hlavě a říká si to dobrý, tak dneska jim dáme bůra a jdeme od toho, jo, ale pak to bylo 0-0 ten zápas a prohráli jsme na nájezdy. Ondřej Němec minul, Hradec vítězí 1-0 na nájezdy a vrátí se sem do Brna nejméně na 6. zápas. Prostě ztratit ze 3 domácí utkání 2, tam se to lámalo, to bylo to momentum té série. Ondřej Němec v problémech, Jarušek, stále Richard Jarušek, jeho dobrá rána, ještě dorážka Picarda a třetí pokus od Tomáše Knotka. Čekali jsme na přesilovku, může se stát cokoliv, může někdo upadnout, zlomit hokejku a takže čekali jsme na nějaký takový moment, ten nepřišel. Ale natlačený do brankoviště Patrika Rybára a teď se to asi bude mlít. Nejtěžší soupeř, musím říct, tady za ty dvě playoff, co jsem hrál. To finále jsem se vůbec nebál, že ten Liberec nebyl v takové formě, že by nás mohli nějak zastrašit. Oni měli hodně hráčů zbytých, už to na nich vidět, že se to na nich podepsalo, ty playoff. Udělal to šikovně, znovu si našel pistola, to už tečovaný, 1-0 pro Liberec. Prvnější jsou ve čtyřech, Čermák se vrací do hry, Šefcošem trefuje si, zvyšuje na 2-0. Já jsem nehrál, já byl zraněný a já jsem vydržel prvních 10 minut na střídečce stát s klukama a pak jsem musel odejít, protože člověk tam stojí bezmocně a nemůže jim pomoct. Jedné liney top, měli tři úplně top liney a podle mě pro trenéra úplně nejlepší varianta, že tam můžeš poslat kohokoliv a ten hráč tam udělá jako maximum pro tým a je schopný to rozhodnout.
překvapil. Hruška, ještě Erát a je to 2-1. Nádherná kombinace první útoku Komety. Další střela, Čiliak vyráží před sebe a je to gól. Kotoučil za brankovou čarou, Liberec vyrovnává na 2-2. Kteří hráči hráli fantasticky, Hinek Zohorna s tím Alexandrem Maletem, to byla paráda se na ně dívat. Kometa znovu útočí a je to Malet před brankou, Radim Zohorna, je to gól! Radim Zohorna dává svou životní branku! Přihrávka prokvapila, který si udělal dobré místo, dává gól! Marek Vapel rozhodl zápas! Ten první útok Komety vlastně přehrál ten první útok Liberce. Někdy rozhodují takovýhle věci. A nad tím vším opravdu se vznášel vysoko v oblacích Marek Čiliak. Soupeř, když přijede, tak než se podívá jako po těch tribunách, než zjistí, co se vlastně děje, tak už může prohrávat 2-0 taky. Jestli to byl gol. Potřebujeme tenhle záběr. Zatím, Davide, nemůžeme říct, že bychom z některého záběru viděli opravdu kotouč za čarou. Poslední. Můžeme se podívat ještě jednou. Když do toho dáte to srdce, no, víru a ten boj, tak ono to pak vyjde nakonec. Kabině už byli takový ten klid. Leoš stál a řekl, my už do Liberce nepojedeme. V ten moment jsem říkal, pane bože, teď už přece po těch 51 letech přece už nemůžou nějak pokazit, no to už nejde. Jo. Kometa drží po útočném pásmu. A nakonec je tu Malec se svým pokusem a připravený Roman Vil. Člověk tak po očku sleduje tu časomíru, to ono to utíká, už si v hlavě přemýšlí, co budu dělat, budu skákat, jo, vyhodím helmu, budu se radovat. Hala byla nacistická emocema, každý tam má rodiny a to bylo parádní, si myslím. Sundal jsem si helmu, nasadil jsem si mistrovskou čepici, protože už to bylo 5-2. A myslím, že to bylo už minutu do konce, už jsem říkal, tak už tam pojďme říct, že to stejně jedno. Je konec, hokejová Kometa je po 51 letech zpátky na hokejovém kůru. Já jsem koukal a teď jsem nevěděl, co mám dělat, protože tady ten úspěch jsem nikdy nezažil, takže jsem vůbec nevěděl, jak mám reagovat. Najprv bylo těžké vlastně uvěřit tomu, že se to fakt stalo. Pocit vítězství jsem čekal prakticky 20 let. Jsem taky kolikrát pochyboval, že se mi to možná nemusí podařit. Nebo... A jsem za to strašně šťastný. Říkám, ten pocit je nepopsatelný. Ve vás proudí tolik energie, že zapomenete na únavu, na bolest a pak jenom se vezete na nějaký vlně štěstí prostě. Samozřejmě jsou tam chalani, kteří dokázali o mnoho viac hokej, zažili majstrovstva světa, zažili zápasy v NHL, ale vyhrať titul v Brně a pre Brno a v Komete, tak to je prostě něco úžasné. Když jsem byl malej, tak jsem četl knihu o Wayneu Gretzkym. Když procházel kolem kabiny a viděl, že vlastně ti hráči neoslavujou. Že jediný, kdo tam oslavuje, jsou ty rodiny, ty děti. A vzpomněl jsem si na to. Viděl jsem, že mě všechno bolí, ale
teď můžeme oslavovat. A vlastně ta rodina oslavovala za mě. Asi měsíc mi potom v uších zněla ta hudba, které se raketou letí na Mars. No to vyndat to z hlavy, to je fakt těžký. A najednou je konec a člověk i ty emoce, jak vyplaví, tak je tak unavený, že si dá pár piv a je úplně vyřízený, ale snaží se to táhnout co nejdýl, no, ale to tělo je úplně vyřízený, pak každý zbalí tu rodinu a chce vypadnout na dovolenou, aby si odpočinul fakt. No. Chodila spousta gratulací, mailů. No a došel mě úžasný dopis, že Daník posílá 20 korunky, protože jsou to kometa si penízky zaslouží a že ty mince jsou zlatý. A když jsem tam přijel, no já jsem v tu chvíli nemohl mluvit. On prostě zářil štěstím, jak kdybyste viděl auru někoho. Když kometa vyhraje pohár, tak to já jim pošlu svoje zlatý medaile, tak mi danečko, jsou jenom 20 koruny. Ne, ne. A kdy to pošleme? A jak jim to dovezeme? Budeš na hokej? Ne? Ne. Tak to musíme vystřihnout. Já chci, aby kometa působila na Jižní Moravě celospolečensky. Já si myslím, že je to naše povinnost, pokud ta šance je, tak aby jsme pomáhali a aby jsme šli příklady. Dnes, když vyhrajete titul, tak ten tým vlastně nic nezíská. On vyplatí spoustu peněz hráčům na prémiích za titul, ti nejlepší hráči odejdou do ciziny, protože tam získají ještě víc peněz a najednou vám zbyde méně peněz, protože jste se vyplatili z titulu, musíte sehnat nové hráče, protože ti nejlepší odešli a najednou máte obhajovat titul. V tom druhém playoff, v tom při té obhajobě, Kometa neměla ten stres toho, že se jim to rozplývá, ale měla tu vůli a tu schopnost předvést. My jsme to vyhráli, my víme, jak se to vyhrává, my jsme se to loni naučili a letos to uděláme ještě líp, nebo to uděláme minimálně stejně dobře, tak jako loni. Bylo to tím, že většinou ten tým ostal po kopě a taká ta nálada vítězná a obrovská motivace to zopakovat byla v týmě. A to nás stálo hrozně moc dopředu, že už víme, jak to udělat. Pojďme být první, co vyhraje 13. titul. Hokejové dynastie byly doménou spíše doby komunismu. Samozřejmě po revoluci se to změnilo. Ty týmy, které byly úspěšné víc let za sebou, většinou za sebou měly nějaký kapitál, takže Vsetín to dokázal hodněkrát za sebou Sparta, ale v posledních letech už je to opravdu naprosto výjimečná záležitost, když někdo obhájí titul. To be honest, second cup, I was like less happier than the first one. It was not the same emotion. I don't know how to explain it. Pane Zábranský, asi těžko budeme hodnotit ten poslední duel, protože jste v emocích. Kdo je v emocích? Ty? Já prej žádný nemám. Libor to prožívá po svém. On samozřejmě plný emocí, ale umí je uspořádat nějak v sobě, jako měřit tím jeho radost, asi to nejde. Když vás někdy omrzí vítězství, tak už to nemáte dělat. A tady je ta touha po tom vítězství pořád. Kometa se mě vybaví vyprodaná hala Rachot. Jo! Tituly a rodina. Brno. Životní styl. Můj život.
Tak já jsem třeba měl babičku nedaleko od Třebiče a tam měla přímo pod barákem, byl vlastně rybník na vesnici, takže tam se scházela pravidelně po obědě, po víkendu celá dědina, takže tam nebyl problém se domluvit a hrát. A v Třebiči, pravda, že už je to nějaký pátek, takže přesně nepamatuju, ale většinou jsme se domluvili s kamarádama z ulice nebo ze 3D a chodilo se vždycky plánovaně, někdy i neplánovaně. Tak z toho rybníku většinou ne všichni měli brusle, takže když jsem na člověk přišel bruslík, tak samozřejmě měl výhodu, protože když někde běhal na botech, tak to bylo těžší, ale samozřejmě těch začátků v těch základnách nebo těch přípravkách, tak rodiče vždycky nám dotahovali brusle. A byla to doba, kdy vlastně ti rodiče žili i tím hokejem, že vlastně měli partiu, jezdilo se na zápasy, na turnaje a vysedávali bufetek, takže to bylo jako jezdilo se autama, takže to byla taková společenská událost pro ně, spíš to byla taková zábava. Rodiče nás vedli, že pro mě byla práce pak zábava, takže nějaká taková zodpovědnost a samozřejmě potom se člověk měl k čemukoliv postavit. No. Kluci z paneláku toho moc neznali, ale určitě to dobře formuje, si myslím, člověka do života. No, tak nikdo neumí ani se šrouhákem dotáhnout šroubek, ale... Pojď teď... mi říct jméno toho, kdo neumí zašroubovat ani šroubek v týmu. To nemůžu, to bych pak schytal. Od koho? Od všech. Nedávno jsem vzal Martina Rata na exkurzi na statek, tak jsem mu to tam předváděl. A zahrady, které jsme sekali kosou, tak když jsem mu tam předváděl, jak jsem sekal, tak čuměl. Koukal na to, jak na zevení. Zkoušel jsi to? Pak zkoušel, tak celkem mu to taky šlo. To má asi z golfu, jak je vystřílený. A jasně, tak je nás tam 25 hráčů, takže pravidla musí být. Co kdyby nebyly, tak nemůže to být. Nemůže, to by byl z toho holubník, takže první je dochvilnost. čistota. Dělám si srandu, ale tak jaký pravidla? Pravidla samozřejmě chování, já nevím, nemůže si tam někdo brát, já nevím, telefon do šatny. Jak dneska jsou mladí zvyklí, že prostě to nedají z ruky, tak to samozřejmě neexistuje. Dobrá historka byla, když tady byl ještě Tonda Honejsek, tak kluci po tréninku řešili nějaký, koukali na nějaký video na telefonu, si to tam ukazovali v kabině. A já říkám, co tady děláš s tím telefonem, to je za 5 kilo. On říká, jo, tak to odnesl. A byl u toho i ten Tonda Honejsek. On říká, proč jdeš s tím telefonem pryč? On říká, no protože nemůžu, protože bych dostal 5 kilo pokutu. Aha, to nevadí, tak já donesu svůj. A přišel zase do té kabiny se svým telefonem, takže... si myslel asi, že ho nedostane, tak to měl za 500. Těžko říct, jestli je to výhoda nebo nevýhoda. No. Tam třeba to... zakončení, když jedou praváci na bránu, tak... kdo mi tu dobrou kličku do backendu, tak to většinou končím gólem, jako třeba Martin Procházka. Když si se mi taky aplikoval v žácích a v juniorech, tak to mi šlo, teďka už ne, ale... takže nemyslím si, že by to bylo jako nějaký vyloženě nadstandard dál napravo. Ondřej Němec. Dobrý kamarád, super hráč. Martin Zaťovič. Blázen. Ondřej Němec. Blázniv parťák. Ta kabina táží jako celek.
tam člověk ráno přijde a řeší se tam spoustu věcí, nejenom hokej. Každý tam řeší rodiny a jiné věci, řeší se tam auta, řeší se tam baráky, řeší se tam holky, že je to takový... Prostě je to živý tvor, je to zábava a pak přijde na řadu ta práce, takže já říkám, do té kabiny se těším, pro mě je to oblíbené místo. Člověk se tam dozví hodně věcí a hodně věcí se tam řeší mimo hokejových. No. Já sedím zrovna vedle Ondry Němce, takže a Petra Holíka, tak to je takový jako... Si tam dáváme docela tam jako... Hned od rána to tam někdo schytá, jo. Hola ze Zlína, tak ten to schytává nejvíc, že? Ale je to o tom, jak se kdo vyspí, je to prostě, jak člověk přijde do práce úplně stejný. Česká kabina je, a to není teď, to není jenom o kometě, je to i když člověk přijde na nároďák, je to o tom, že najednou přichází srandičky, Rusáci jsou spíš takový, že se starají víc sami o sebe a my, když jsme tam byli dva Češi, dva Slováci, a tak oni moc nechápali tu naši legraci a od právě to je to, na co jsem se po těch 6 letech hrozně těšil, že člověk přijde ráno, dostane za uši, pak to vrátí, ale všichni se tomu zasmíjí a jedeme dál, protože když pak tady máte lidi, jako je Leoš, který umí přijmout, umí rozdat, pak je tu Zaťa, který, já jsem vlastně neviděl mračice, prostě je to takový to štěstíčko, takový to ten usměvaj borec, který se snaží rozveselit ten tým a snaží se prostě být tím showmanem, tak člověk si to hrozně užívá. Kapitán je vůdce, ten nás furt uklidňuje, aby byl klid, prostě má to takový... On to má rád všecko, aby bylo takový akorátní. Já spíš mám rád tu zábavu kolem toho, takže spolu občas bojujeme, vždycky dostanu něco vytknutý, jakože takhle teda ne, ale já nemůžu před zápasem mluvit moc, protože to on nemá rád a já zas potřebuju mluvit. Ten zápas, já to beru jako zábavu, ten hokej prostě, protože chci vyhrát a chci, aby mě to bavilo, aby to bavilo lidi a já tam nejdu se stresem, co bude nebo nebude, to, to není hokej pro mě. Ten stres, každý to vnímá úplně jinak právě, no. To je to, že spousta, jedná se tam 20 a každý to má úplně jinak a teď ještě do toho ti golmani, kteří tam jsou sami v té masce, sami v bráně, tak pro ně to musí být spíš úplně brutálně náročný, jako já přijdu na střídačku, občas někým něco prohodím, že se to uvolní, ta atmosféra, sice by se to nemělo asi. Každý říká, soustředit se na hokej, ale jako já to mám trošku jinak. Když přijde mladý kluk, tak já věřím tomu, že jsme dospělí lidi a snažíme se mu pomoct. Samozřejmě nikdy není ušetřen a nikdo není ušetřen těm srandičkám, ale věřím tomu, že jsme tady takový lidi a takový hráči, že se tomu mladému klukovi a zažili jsme jich tady za ty 2 roky spoustu, ať to byl Martinečas, ať to byl Dála Mikiska, ať to byl Libor Zábranský mladší, ať to byl Malej Zohy, tak ať dostávali, jak se říká kartáč, tak jsme se jim snažili pomoct tak, aby jsme uvedli do toho velkého hokeje. No, ten hráč má výhodu v tom, si myslím, že nemá 2 rodiny, ale má tu rodinu velkou. Jo. V podstatě, když potřebuje pomoc v té kabině nebo to, tak mu rád každý pomůže. Když se něco děje doma, tak zase má tam manželku, s kterou to řeší, má děcka, s kterýma si odpočíne od hokeje, ale konec konců s pár hráčem je v kontaktu každý den. Doma je tam, kde mám ženu, tam, kde mám děti, protože to je to zázemí, který člověk potřebuje, aby měl tu pohodu, aby mohl přijít za tou svojí druhou rodinou a tím myslím teď momentálně kometu mezi tyhle ty lidi, mezi ty kamarády, mezi ty trenéry prostě, ale musí být na to prostě z toho domu připravený, z toho, aby všechno fungovalo doma, aby děti byly zdraví, aby děti se dobře učily a takovéhle věci a potom, pokud tohle to všechno funguje, tak člověk sem chodí s dobrým pocitem a přenáší si tu dobrou náladu do toho týmu. Ja sa stále na to pozerám teraz, v tejto chvíli, ako sedím ako hráč, keby som bol hráč a to bolo ako fantastické spomienky. Už keď som sem prišiel, tá atmosféra, to človeka ako hráča pohltí, chce tu byť, chce tu zostať čím najlepšie, chce byť súčasťou toho. Oni mu som zažil aj predtým,
veľa mústev, bol som, dá sa povedať, vo veľa kútoch sveta, ale Brno bolo tým ozvlášť špecifické tým, že to tu žilo celé mesto a prišiel aj ten úspech, čo bolo veľmi dôležité. A to človek nezabudne. Libora som spoznal St. Louis, kde sme spolu boli síce krátku dobu, aj v NHL, aj na farme. Tak tam sme sa spoznali, potom pár rokov, samozrejme tie kariéry sa rozídu, lebo ten hokej bol a je otvorený. A myslím, že to bolo tak 10 rokov, možno viac, to by som sa musel vážne do nejakých štatistík pozrieť. A bol môj šéf, bral som to tak, že musím pre neho spraviť maximum, čo môžem. A ako šéf nás nechal hrať, veril nám, nechal nás hrať a my sme si spravili veci, tak ako hovorím, v kabine a keď potreboval zasiahnuť, zasiahol, venoval sa veciam, aby sme to mužstvo doladili úplne a o tom to bolo v tej dobe. A nám to vyšlo samozrejme až do toho finále, ale myslím, že sme urobili veľa kus roboty aj spolu a s chlapcami a Libor nás dal dokopy, a sa povedal vždycky, a to bolo tak, keď potreboval nás povzbudiť, povzbudil, keď potreboval troška zvýšiť hlas, zvýšil hlas, lebo to tí hráči, a sme to potrebovali ako hráči a potrebujú to stále, takže je to súčasť toho. Do toho predkola sme išli na Kladno a sme si len povedali, poďme hrať, poďme byť silní na puku, poďme si pomáhať a poďme šlapať, makať. A neriešili sme nejak tak, sme vedeli, sústredili sme sa iba vážne na ten výkon a na tú našu partiu a na tých ľudí, z ktorej sme v podstate žili do toho záveru v tej sezóne a to bolo veľmi dôležité. A samozrejme, že sme si to tiež aj užívali, lebo potom sa začalo dariť Kladno, porazili sme Spartu, dá sa povedať v tom prvom kole, ktorí vyhrali tú základnú časť, myslím, že tak to bolo, už presne si nespomínam. A samozrejme, to nikto nečakal. A stále sme pokračovali. Užili sme si to, išli sme na ďalšieho súpera, pokračovalo to stále ďalej. No, ten záver, prišli tam nejaké zranenia, čo sa týka samozrejme aj mňa. Myslím, že to bolo niekde za bránou. Išiel som do nejakého jednoduchého, no, v hokeji ťažko povedať, jednoduchého súboja a hlavou. Neviem, či som dočahoval puk alebo vypichoval, to už presne si nepamätám, a hlavou z boku. Som trafil, myslím, hranu medzi sklom a mantinelom, ale bolo to také, že zrazu som zacítil niečo, taká situácia, že troška mi začali slziť oči, aj som videl tak dvojmo. No a ako ten pocit bol ako to, že som nemohol ďalej pokračovať, to bolo najhoršie. Samozrejme, že som išiel do nemocnice hneď potom na nejaké to vyšetrenie, na ten check-up, aby bolo všetko v poriadku a ďalej ma to do hry už nepustilo a potom to bolo dosť ťažké sa pozerať, lebo človek chce pomôcť tomu mužstvu. Ale myslím, že tá sezóna sa hodnotila kladne. Já to znám z vyprávění. Mě celá řada lidí z Brna, část rodiny jsem měl vlastně v Brně, tak mi vyprávěli, že vlastně se na ten tým dívali od začátku dost nevraživě, že to nedokázali zpočátku přijmout. A chvilku to trvalo i přes ty výhry počáteční, protože ten klub okamžitě začal útočit na ty vůbec nejvyšší příčky. Tehdy nebyla ještě liga, ale byl vlastně přebor. A v tom finálovém turnaji hned první rok Rudá hvězda jako málem tu Spartu porazila, takže ten tým od začátku byl hodně dobrý. Remíza Spartě stačila k obhájení titulu a za stavu 1-1 Vlastimil Bubník jel sám na brankáře Jiřího Hanzla, nasadil k dlouhé kličce a ten Hanzel vlastně si uvědomil, že pokud nevěde z té brány, tak ten Vlasta dá najisto gól.
a vystartoval a podle mě to byl jeden z nejlepších zákroků 50. let, byť vlastně není nikde pořádně zdokumentován, kromě knížky vzpomínek Jiřího Hanzla a kresby, která v té knížce je, ale jinak vlastně o tom zákroku nevíme nic, protože filmový záběr se tehdy nedochoval tohoto zákroku. Ten zápas zachovaný je, ale tenhle rozhodující moment v tom záznamu krátkého filmu není. No pak epizoda, ale ta se vlastně týká komety zprostředkovaně, ta historka, kterou vyprávěl Vlasta Bubník, mi to vyprávěl, že vlastně v sezóně 1961-62 ten titul visel na vlásku, samozřejmě kometa chtěla získat titul, ale pozor, byl tam Slovan a měl líp rozehranou tu sezonu, ale ke konci tak jako ztrácel a rozhodující zápas Slovan-Sparta a předtím hrálo to brněnské mužstvo zrovna se Spartou, nevím, jestli doma nebo venku, ale vím, že Vlasta Bubník se bavil s Frantou Tikalem, to byli kamarádi, a Vlasta mu říkal, tomu Frantovi Tikalovi, doufám, že to nějak v té Bratislave, že tam něco uhrajete, teď my jinak ten titul jako nemáme. A Franta Tikal říkal, nezlob se, těm to nenecháme. A opravdu Sparta tam vyhrála 2-1, takový, pod dost takovým dramatickým průběhu, byly tam i nějaký scény, dost jako nepěkný v hledišti, ale tenkrát vlastně Sparta pomohla kometě k mistrovskému titulu. Umíte si to představit dneska? Poprvé z Brna se vysílalo televizní utkání v prosinci 1960 a byl to zase velký přelom pro nás, pro televizi, protože Československá televize tehdy s tím přenosovým vozem měla určitý dosah. Nemohla dojet úplně, kam se nám zlíbilo po republice a ten vůz byl jeden. Postupně byl druhý, třetí. A najednou ty vozy začaly být víc mobilní a bylo možné s těmi vozy pořizovat i zápasy mimo Prahu nebo mimo okolí Prahy, což úplně změnilo taky strukturu diváků. Najednou začaly ty zápasy daleko víc zajímat, nejenom z hlediska toho, je to televize, je to něco nového, začaly ty zápasy zajímat daleko víc diváků v republice. No a když se poprvé vyjelo teda do Brna a poprvé se vysílalo ze stadionu za Lužánkami, tak to byla, myslím si, jedna z těch významných událostí. Ondra Tomek, náš reportér, nám pořád jako nabízel, hele, tam prostě je výborná atmosféra, nechcete reportáž prostě z toho, to. Říkal Ondro, jo, tak jednu, dobře, ale my tu první ligu jako to, na to fakt není čas, tam to je jako našlapaný časově a my se tam první lize nevěnujeme, jak my tam dáme jeden klub reportáž, tak bude chtít tady ten, a to mi prostě, to by bylo nefér, takže my to prostě splnit nemůžeme, tak tam protlačil asi dvě reportáže za tu sezonu a vždycky tam samozřejmě byl ten chorál a fanoušci, jako obrovský ten. A to jsem si vlastně všiml poprvé. Ono, když čtete v novinách, že tam bylo 6-7 tisíc diváků, tak to není totéž, jako když to vidíte, jak se diváci chovají. A tehdy to bylo opravdu absolutně spontánní. Byla to přesně ta ukázka toho, kdy ti fanoušci stojí za tím klubem. I kdyby hrál 50. divizi, tak za ním jsou. A tady hráli druhou nejvyšší soutěž a návštěvy měli opravdu extraligový už tenkrát. Ve Frýdku Místku bylo první utkání Hvězd a my jsme poprvé, úplně první disciplína dovednostní byla tvrdost střelby. A vítězem byl Libor. Měl nejtvrdší střelu v extralize. Jako první vůbec. A při tom večerním zápase já jsem chtěl jakoby představit, já jsem zároveň konferoval ten zápas přímo na stadionu a chtěl jsem tam prezentovat i ty vítěze, kteří byli vlastně v tom odpoledním programu a říkal jsem Liborovi, o přestávce se sejdeme na ledě, už bude rolba, jako už to bude hotový, bude led. Já budu na jednom konci, ty budeš na druhém a ty na mě vystřelíš tu ránu, já řeknu, tak si teďka prohlídněte tu nejtvrdší ránu v extralize, jaká je, jo. A Libor říkal, a ty jako co? Já říkám, no to se nestarej, to nějak jako to. A měl jsem ten plán, že Libor vypálí přes to kluziště, no, chvilku to letí ten puch, to v pohodě, a ještě s toho udělám for, že se jako rozplácnu na ledě, vyhodím ty papíry a bude to hrozná legrace. No dobrý, takže Libor jako řekl, no tak jo. Takže jsme se tam sešli. A já jsem říkal, a teď, dámy a pánové, nejtvrdší střela v extralize, Libor Zábranský. On se napřáh přes to kluziště, vypálil a teď já jsem měl ten úřad trošku jiný. Ten puk přiletěl tak rychle, že jsem nepadl jako legrace připravená. Já jsem upadl prostě, jsem skočil jako pryč, abych se zachránil. Protože ta rána přilítla opravdu hodně svižně. No a Libor neřekl nic, jako tady, všichni se smáli, jako jaký jsem idiota. A protože jsem to opravdu odhadl špatně.
Tak na Brno vzpomínám velmi dobře. Musím říct, že to byly asi jedny z nejlepších hokejových let mýho života. A hlavně díky vlastně té partii a těm fanouškům, co tam bylo. A když to řeknu, tak ten hokej hraju 20 let, ale ty 3 měsíce, co jsem tam zažil, prostě převážely skoro všechno. No a Kladno se nám hrálo dobře. Musím říct, že přišli jsme na zimák. Pamatuju si první zápas na rozbuslení už ty fanoušci a myslím, že už ještě teďka mám trošku usí kůži z toho, co tam předvedli a já si myslím, že kluci z Kladna byli trošku vyukaný, že tohle vůbec se dá zvládnout, takhle zbláznit celý Brno kvůli předkolu a vlastně ta jízda tam začala, že my jsme vlastně vyhráli oba dva zápasy doma a jeli jsme na Kladno, si pamatuju, a bylo to na 3 vítězný a my jsme si ani, mám takový dojem, že jsme si ani nebukovali hotel na ten další zápas. A na tom Kladně vím, že jsme nehráli moc dobrý zápas, prohrávali jsme podle mě i o 2 góly. Ale ke konci jsme se prostě neskutečně zvedli a znova tou budoucí silou jsme vyhráli ten 3. zápas. A pak přišla jedna z těch mnoha krásných věcí a cesta po vyhraném kole domů. Jako. To znamená přesně, že jsme slavili, jako kdyby nebylo zítra. Jak v kabině, tak v autobuse na nás čekali fanoušci už vlastně na Kladně. A potom ta cesta autobusem byla neskutečná, musím říct, že opravdu se musím vždycky smát těmhle věcem, když se na to vzpomínám. Hrozně krásný zážitky, musím říct, že ta parta byla opravdu tak smelená už od toho někdy od toho ledna, od toho 45. 40. kola, že my jsme byli opravdu, zní to jako kliše, jako jedna velká rodina, že jsme vlastně si věřili, fandili jsme si a v tom autobuse to byla opravdu taková velká rodina oslava. Překvapení bylo, když jsme přijeli na Kometu, nevím, kolik bylo hodin později a bylo plný parkoviště lidí a čekali na nás, fandili, skandovali a dávali nám napít slivovice samozřejmě několika litrů a my jsme ještě chvilku vydrželi pokračovat v tom slavení. Spartu jsme zaskočili tím, že jsme vlastně byli rozehranější, což si myslím, že v tomhle systému to není úplně jednoduchý pro ty týmy, který vyhrajou základní část a pak čekají 14 dní na soupeře, kdy my jsme si vlastně v těch 14 dnech dali jenom 3 zápasy. Určitě to je výhoda, když ten klub hraje 5 zápasů, hraje to na plný počet zápasů. My jsme si vlastně i po týhle potom Kladnu pěkně odpočinuli, potrénovali a samozřejmě jsme oslavili porážku Sparty a oslavili jsme ji podobně jako porážku Kladna, takže byla to jedna taková velká party, když musím říct, že to Kladno bylo asi největší, tam z nás, tam jsme si vlastně dokázali, že můžeme hrát to playoff tím naším stylem. A ta porážka Sparty byla, protože to byla Sparta, tak to byla velká oslava, pěkná, ale už to nebylo tak velký jako potom Kladně, protože už jsme věděli, že teďka už jde do tujího a že už se musíme připravit na ten další zápas. I zápas venku byl pro nás vlastně skoro domácí zápas. Samozřejmě rozhoduje arena a v těch Pardubicích taky fandili výborně ty lidi, musím říct, ale my jsme šli s nima celou cestu. Já si myslím, že ta cesta byla pro ty fanoušky ještě více emotivnější než pro nás a mrzelo nás to, že jsme to nedotáhli do konce, protože jsme byli hrozně blízko a teď už to tak nemrzí, protože víme, že ty kluci to zvládli teď nevím, za 2 roky znova a prostě dotáhli to do konce, ale když jsme pak skončili a my jsme viděli ty smutný lidi, že vlastně na to čekali několik desítek let a my jsme byli fakt blízko a my jsme to nedokázali proměnit, ten matchball. Tak nám to bylo tak jako líto, že ten hokej je tak těžký, že nikdy nevíš, jak dlouho na to budeš čekat. Já si nedovedu představit, že by fanoušci slavili ještě víc, kdyby jsme byli první. A jako, my jsme pak seděli s klukama, když jsme seděli v hospodě potom a jsme rozebírali to celý playoff, že si nemůžu představit, kdyby jsme opravdu jako vyhráli ještě nakonec, protože to, co se dělo po tom druhém místě v tom Brně, bylo neskutečné. Hráči typu Bubník, Danda, Pantůček, Vaněk, že a tak dále, Poč, Kasper, ti to i tu laťku hodně vysoko nasadili a pro nás, my už jsme tu výkonnost takovou neměli, abychom v tom pokračovali. To
protože ještě pár hráčů s námi hrálo, Jarda Jiřík se vrátil tehdy z Ameriky, Pepek Černý, Laďa Nadrchal, to ještě nějaký ten rok bylo, ale už kluci, jak se říká, věkově dozrávali a do toho, no a nám se nepodařilo na tohle navázat. To mužstvo v podstatě bylo, tam ti spoluhráči byli v podstatě o 10 roků starší, než jsem byl já, možná i víc, jo. Ten byl ovšem přes 30 a v podstatě to byl celý kádr. Byli tam teda ta střední generace pana Nekoli, pana Číhala, pana Hrstky, pana Machače, ale pak pan Ševčík Černý, pan Nadrchal a tohle to byla starší generace, tak tam vznikla jakási díra. Jo, to bylo v těch 70. letech. Já jsem pak v tom 75. odešel na vojnu do Jihlavy na 2 sezóny a pak jsem se vrátil a tam trošku už ta díra tam vznikla, no. Já jsem zažil generaci Lužánek od roku 72, kdy to bylo v atmosféře, byl plný stadion. Tam byly zápasy s Bratislavou, se Spartou, kde bylo 12 000 vyprodaný, ve 4 hodiny se zavíral stadion. Jo, tam už se nikdo nedostal, hrálo se v 6, to lidi byli namačkaní na síti, tenkrát plexiskla nebyly, byly sítě a to bylo fantastický. Vždycky to tam bylo hokejovější, že pro lidi, pro nás, pro ty hráče, byl tam kvalitní let, tím nesuště, to je to takový detail, ale to Rondo přece bylo víceúčelová hala a ti lidi byli zvyklí na Lužánky. Revoluční doba byla strašně těžká, protože v podstatě ty majetky československý tělesný výchovy se rozdělovaly a my jsme zdědili stadion, museli jsme sehnat na provoz, bylo tam hromadu problémů, hromadu dluhů, to jsme všechno museli vyčistit, hráči nebyli, všechno to mizlo všude, kde se dalo a bylo to hodně problémů, by tohle to dá dohromady znova. Proto tam vznikla v podstatě ta díra, která tady byla možná 10 let, kdy ten hokej tady nestál za nic. Důvod, proč se to přesunulo z Lužánek na Rondo, si myslím, že to bylo technickým stavem stadionu v Lužánkách, který absolutně už nevyhovoval tady těm podmínkám, co, i když zrovna je to paradox, ale byla spravená lední plocha v té době za nějaký milion, čili let tam byl hodně kvalitní, ale bohužel to sociální zázemí už nevyhovovalo a nesplňovalo podmínky, které měly být bezpečnostní a všechno. No, tak se jezdilo kolem, to stačilo, že jak to vypadalo, byly fotky nebo nějaký potom nějaké záběry v televizi, jak tam Trabant byl na tribuně, nebo já nevím, jak to vypadalo vevnitř a tak, že takže stala se z toho ruina a nezbývalo nic jiného, než to zboří samozřejmě. No. No tak bylo to smutný takový, že jo, když vám boří, kde jste prožil 20 let, se dá říct, najednou se to všechno zrušilo. Je to takový špatný. Pamätám si veľmi dobre, že veľa hráčov alebo niektorí hráči, ktorí hrávali v Čechách, mi rozprávali, že to tu nefunguje a že nie je to dobré a pre mňa bolo, neviem prečo, ale ťahalo ma to strašne sem. Ja si pamätám, že sme to založili hneď v prvom play-off, keď som došiel v tom roku 2011 a boli to modré slipy s bielým pásom okolo vlastne tela a tam som si písal každý vyhraný zápas a vedel som, že budú zlaté. No. Je veľká smola, že to nevyšlo a urobil som to v každom play-off, čo sme hrali počas tých rokov a práve poslednú som sa na to doslovne vypredol, musím povedať, a práve tá bola tá zlatá. Takže na jednej strane som rád, že bol to taký trošku ošial, nikto nechápal, čo sa deje a ja som ich teda nosil vždy na sebe. A teda v deň zápasu, musím povedať, a vážne teda som ich nepral.
ale vyzerali dobře, v pohodě, já se teda sprchujem, takže úplně v klidě. Bylo to rasta, každý něco, vždycky něco vymyslel a udělal to, takže buď zapaskované hokejky, alebo prestrihané šňůrky, skované věci, taky různé blbosti. Pamätám si asi na jednu z těch posledních nějakých takých věcí, které mi, alebo navzájem jsme si teda v kabině nějak tak spáchali mezi sebou a to bylo, že jsme začali házat všechny možné věci po sebe, co se týká výstroje a já jsem teda nečakal a posledné, co teda Harry po mě hodil, tak si pamätám, byla holeň a dopadlo to tak, že vlastně roztrhal mi, myslím, že to bylo obočí, ne? A každý ostal ticho v kabíně a nikdo nevěděl, co se děje. Samozřejmě já jsem tam seděl skrvavený, ale na to všechno, já myslím, že to dopadlo v dané sekundě, se rozbil za mnou a podali jsme si ruky a brali jsme to jako férovku, jako prostě. A co bylo krásné, tak povedal starý, naštartujeme auto, pojď a jdeme to dá zašiť. Byl to určitě rozhodující gol v prodloužení na Spartě, tak to si pamätám. Doslovně jsem záťovi povedal, že jdem tu vpravo a ty mi to, starý mi to načapuje a já to dám do víka. A ono to fakt vyšlo úplně na milimetr, takže to bol jeden z těch gólov a byl vítězný. A ještě doma, myslím, Janovi Lašákovi, takisto vítězný gol s Libercem vo finále, a který vlastně zkoumali teda ještě videorozhodcovia. Lebo jsme nevěděli, lebo byl to na jedné straně neskutečný zásah alebo zákrok od Janka a na druhé straně dneska mi to vyčítá, že to gol nebyl. V těch sekundách jsem byl úplně mimo, nevěděl jsem, co se děje, skočil jsem tam. Já myslím, že asi každý jeden prežíval to, co já, bylo to něco neskutečné. Samozřejmě jsou tam chalani, kteří dokázali o mnoho víc hokej, zažili mistrovství světa, zažili zápasy v NHL, v ruských ligách, ale vyhrať titul v Brně a pre Brno a v Komete, tak to je prostě něco úžasné. No, každý víme, že ten titul se oslavuje naplno a já jsem oslavil naplno, Harry tiež, teda musím povedať. Mali jsme čo robiť a já nebudem klamať, že já jsem oslavil snad možná i 3 měsíce. Takže stále bylo kde a stále bylo s kým a samozřejmě vyhrať to v nejakom inom týme je asi fakt niečo iné ako vyhrať v Brne. Takže v Brne je strašne veľa fanúšikov a keď si máte pripiť s každým jedným a pokecať o tom, ak to je a tie pocity, tak si myslím, že to sa ani za týždeň nedá stihnúť. Takže boli strašne dlhé tie oslavy. Ja som vlastne od malička hral, ja som chodil vlastne v postielke, mám fotky ešte doma, čo moja mamina s otcom robia taký ako keby z fotiek a zo všetkých tých vecí, čo sme vyhrali a medaile od detí, keď sme chodili na turné, takže mi to odkladajú, takže ja keď dojdem vždycky domov do Zvolena, tak to tam mám v izbe. Tak si to listujem, alebo proste také spomienky, takže ja si pamätám, že mám fotku, keď som bol mimino a mal som tú hokejku v postielke a otco ma brával na hokej, vlastne si myslím, že som mal tak 3 roky a chodil so mnou na zimák ráno o 6, o 5, takže to bolo také, že ja som tam bol, každý deň sme boli na zimáku, od malička. Ono to bolo tak, že sa hľadal brankár. A ja som videl v športe masku a tú výstroj, takže mne sa to nejak tak páčilo. Ja som mu povedal, že proste chcem chytať. On si myslel, že ma to za chvíľu prejde, ale mne to neprešlo. No. Tak ja som prišiel do Brna vlastne v 15, 14, myslím. A neviem, možno by som, keby nebola Kometa, tak by som už možno nehral hokej. Tam vlastne ja som odchytal v Třebíči, čo bola farma sezónu predtým. Takže tá sezóna mi vyšla a urobili sme tam celkom úspech. A
a čakal jsem potom Váčku, byl tam Trvka se mnou, tak to bylo těžké se presadit cez něho. No, ale dostal jsem šancu v jednom zápase a jsem si domy vyšel a odtedy jsem chytal většinu zápasů. My jsme se bavili o velice, my jsme se skoro hecovali, takže tam prebehlo toho strašně veľa, ale tak Jan určitě mi dával rady do zápasů, aj keď jsme hrali. Nehrali s nimi, tak my jsme byli v kontakte a já jsem povedal, myslím si, co se týká Jana, keď jsme byli na odovzdávání cien, já jsem vyhrál zlatou helmu a Jano vyhrál nejlepšího brankára, Liberec vyhrál titul vtedy, tak jsem doma povedal, že já chcem ten titul tiež, takže jsem si išel za tým. To si pamätám, keď si vám Jan Lašák. On sa niekedy tak ako hovorí, že playoff rozhodujú brankári, ale u nás to, myslím si, úplne tak nebolo, lebo ja som sa mohol spoľahnúť na hráčov a hráči sa spoľahli na mňa, takže ja si myslím, že proste my čo sme urobili zápasy, tak sme ich urobili vždycky ako tým a nie ako jednotlivci. Tak to playoff už je proste, stane sa jedna chyba a môže to sa otočiť úplne inak, takže tam je to proste o tom, kto urobí menej chyb a my sme urobili minimum chyb, takže preto sme boli úspešní. Myslím si, že tam žiadny taký moment, čo by ma mrzel, nebol. Ako ani v jednom playoff nebol moment, čo by ma mrzel. Proste bolo to tak, ako to malo byť a tak to dopadlo. Ja som deťom slúbil, že im donesiem pohár. Už ho chceli, ako my sme sa o tom bavili celé playoff. Rok predtým vlastne bola malá so mnou aj na ľade. Mám aj na fotke potom na tej spoločnej a ona ho chcela zase, povedala, ja chcem ten pohár, no, tak tam už nebolo kam uhnúť. Keď deťom niečo slúbim, tak to musím držať. Kometa chce být jiná a marketing dělat trošku jinou cestou. Působit nejen na poli sportovním, ale i společenském. Kometa je hokejový klub především. Ale samozřejmě ten přesah díky té obrovské podpoře a zájmu na Jižní Moravě a práci, věřím, že i marketingu, je působení klubu celospolečenské. Snažíme se marketing dělat úplně jinak, jít trošičku jinou cestou, zapojovat do toho sportovního dění i spoustu dalších projektů. Jedním z nich je EcoDance s Kometou, kdy se snažíme zábavnou formou ukázat dětem z celé Jižní Moravy, že jak důležité je starat se o životní prostředí a třídit odpad a věnovat se i otázkám ekologie za účasti našeho A týmu. Vidíte za náma ten válník, betonový skruže, pletivo, který jsme tam vyprošťovali, takže jsme si mákli, ale děcka jako super. Neodmyslitelně určitě patří k našim pravidelným projektům také charitativní akce. Každoročně dražíme dresy vždy pro vybraný projekt. V letošním roce jsme například odehráli první extraligové domácí utkání v dresech s armádní tématikou. A výtěžkem z následné aukce jsme podpořili Centrum pro poválečné veterány. V létě jsme se připojili k aktivitě jednoho z našich hlavních partnerů, společnosti DRFG, která tradičně přináší deštníky na ulici Česká. Tak v rámci mistrovského dublu byla letos ulice Česká vyzdobena deštníky s tématikou mistrovského dublu. A samozřejmě výtěžek z následné aukce deštníků putoval na podporu chráněného bydlení v rámci diecezní charity Brno a našeho nadačního fondu. Snažíme se samozřejmě přinášet akce i pro naše nejmenší. Velké oblibě se těšila v minulosti Dortiáda s Kometou a Drakometiáda, která neodmyslitelně patřila k podzimu. Dortiáda ve svém počátku byla určena hlavně dětem z dětských domovů. Nicméně díky popularitě, které se těšila, se posléze rozšířila i pro širokou veřejnost. A partneři a přátelé klubu pekli dorty, které jsme potom tady společně vystavovali. Děti měly možnost je hodnotit. U toho jsme vždy připravovali nějaký doprovodný program, aby se tady děti na aréně dobře pobavili. Zabruslili si, nakonec po vyhlášení dortů se dorty rozkrájely a dětské domovy si ještě odvážely pro své kamarády dorty domů. Drakiáda samozřejmě taky měla podtext vždycky hlavně pozvání pro děti z dětských domovů. Tvořili jsme draky. V podzimním období vybrali lokalitu, kde je budeme společně pouštět. Připravovali jsme i s našimi dalšími partnery, jako Zoo Brno a dalšími partnery pro ně zábavný program.
jedním z velkých projektů, který byl pro nás asi takovým nejvýznamnějším v minulosti, byly hokejové hry Brno 2016. Příprava utkání pod širým nebem, které přilákalo až 60 tisíc lidí, byl úžasný projekt, který si myslím, že udělal dobré jméno celé České republice a se nám podařilo vytvořit i nový extraligový rekord v počtu návštěvníků. 21 500 fanoušků plus 5 členů skupiny Kamer! Pro celý marketingový tým Komety byla bezesporu největší akcí, kterou jsme v historii dělali. Pozitivní přesahy, které nám pak chodily ještě dlouhodobě po skončení hokejových her, nám byly určitě jakoby velkým motivačním prvkem do budoucna. Nejposlednějším projektem, který jsme právě dokončili, byl Kometa Express 2. Díky spolupráci s Českými dráhami se nám v loňském roce podařilo vypravit vlak přímo od arény do Prahy, navštívit O2 arénu, nejmodernější arénu v České republice, kterou bychom velmi rádi měli i v Brně. Tak v letošním roce jsme tento výjezd zopakovali a opět se vydali na cestu Kometa Expressem, tentokrát do Vítkovic. Vlak měl 15 vagónů. V těchto vagónech samozřejmě jsme přivítali tradičně návštěvníky dětí z dětských domovů, ze základních škol, ze sportovních klubů z města Brna a z Jižní Moravy. Fanoušky, kteří měli možnost soutěžit o vstupenky v rámci hokejových utkání a samozřejmě hráče A týmu. Děti měli možnost shlédnout a navštívit utkání extraligové. A následně pak na zpáteční cestě si užít přítomnost hráčů, kteří se jim podepisovali a fotili se s nimi. Velký zájem o marketingové akce klubu je pro nás určitě motivací do budoucna připravovat pro fanoušky a naše příznivce stále nové a nové projekty. Velkým poděkováním bylo zároveň i vyhlášení Kometa Expressu v loňském roce jako nejúspěšnějšího sportovního marketingového projektu v rámci České republiky. Bylo to asi dva a půl roku, si myslím, když jsem přišel poprvé, vlastně, nebo přijel jsem do Liberce poprvé za Milošem Pecou a bylo to tak, že jsem tam přijel asi ze 60 kilama a že jsem tam, on mi to tak popisoval teďka, že jsem za ním přišel a byl jsem asi takhle, že jsem mu prostě vykal, říkal jsem dobrý den, pane Peca, a takže bylo taky vtipný, prostě byl jsem tam úplná tyčka a nic jsem vlastně ohledně té kondiční přípravy neuměl, protože vlastně v posilovně jsme ve Žďáře vlastně vůbec nebývali a přišel jsem pak do Brna a pak jsem za ním začal jezdit, takže on mi vždycky říkal papírák. Mě oslovil na Facebooku a začal za mnou jezdit do Liberce, protože v té době jsem ještě fungoval v Liberce, tam jsem na svoje fitko. Já jsem o něm už předtím slyšel, ale neviděl jsem jakoby o jeho tělesní schránce de facto vůbec nic. Každý mi říkal, co jsem slýchával, že to je extrémně nadaný hokejista, ale když jsem ho poprvé viděl, tak jsem upřímně říkal, nevěřil vlastním očím. On byl pocud, měl 60 kilo a zrovna to byl listopad a on se vrátil z nějakého challengeu v Kanadě se 17. s reprezentací 17 let a zjistili mu, že má monoklózu a co bylo neskutečný za mnou státou, byli schopni do Liberce jezdit dvakrát, možná třikrát do týdne. To nebylo jen o jakoby kondičním tréninku jako takovým, ale ovšem, co se týká výživy, co se týká periodizace tréninku, jak má fázovat trénink. Rozdíl mezi jím a ostatními mladými hráči je ten, že on chtěl. Tím jsem si pak vlastně uvědomil, že a když jsem se dozvěděl potom, vlastně ani mi to doktoři neříkali nebo rodiče, že jsem mohl skončit, že to byla velká pravděpodobnost, protože jsem tam měl nějaký velký problém s játrama, tak jsem si to uvědomil a začal jsem prostě se stravovat zdravě, začal jsem prostě chodit dřív spát a všechno jsem převedl na takovou míru, aby to bylo lepší a abych začal nabírat nějaký kila a potom postupem času já jsem měl tu pubertu asi trošku díl, takže jsem vyrost a říkám, teďka jsem nějak poslední rok jsem, nebo poslední půl rok jsem přestal růst
to se pak říká, že u té dvojice přesnáte růst, tak začínáte nabírat. Nagano jsem viděl, myslím si, že to je to tak půl roku zpátky, když jsem viděl ten zápas, myslím, s Amerikou, jestli to bylo semifinále, nevím teďka jistě, ale když jsem viděl, jak se tam hákovali a co tam bylo za fauly třeba u toho posledního gólu, jak mi to přišlo hrozně vtipný, protože ten hokej už je úplně jiný teďka a já říkám, to, je to prostě totálně úplně jiný hokej. Tak co si pamatuju, tak vím, že mi vždycky říkal, vždycky jsme měli první buly, já jsem se soustředil a vždycky na něm věděl, nějak jsme se domluvali, co bude po první buly, když ji vyhraju, kam pojedem, co budeme dělat. A jediný, co on mi vždycky řekl, tak mi řekl, ať se usmívám, že z toho hokej musím mít hlavně radost. Hokeju mě přivedl logicky táta, ale začalo to tím, že největší legend Komety. A pan Bubník tenkrát obcházel základní školy, já jsem vyrůstal v Žabovřeskách. A chodil jsem na základní školu na náměstí Svornosti a v podstatě v první třídě paní učitelka nám představila pana Bubníka a nikdo z nás nevěděl samozřejmě, kdo to je. A on nám napsal každému klukovi do deníčku, že názve na přípravku za Lužánky na malé kluziště, na trénink a podepsal se tam osobně a mě řekl, ty jsi velký, ty bys mohl hrát beka. No já, když jsem přišel domů, že jo, tak se mě ptali, co ve škole, tak samozřejmě deníček jsem odevzal tátovi, ten na to koukal, samozřejmě říkal, to není možný, že by pan Bubník byl u vás ve škole, ale pokud on tě pozval, tak tam jedem, no. Takže v podstatě tím toto začalo. Jsou prostě věci, na které hráč ani nemůžete připravit, ani on sám sebe a prostě musí potom reagovat. A proto ty 3 minuty před tím utkáním, než jedou na led do té bouřivé atmosféry, tak jsou strašně cítit. Cítíte to napětí, tu obrovskou energii, co z kluku jde. A samozřejmě, a pokud budeme mluvit o našem týmu, tak každý z kluku to prožívá jinak. Mladí hráči to vnímají tak, že někteří můžou být nervózní. Martin Nečas byl takový, že si vždycky na každý zápas strašně těšil, že jo. A Martin Zaťovič ten nezavře pusu. Ten vždycky, když jdeme ultravama, tak vždycky jde a říká dobrý den Kometáci, pozdraví tribuny. Ono to samozřejmě není slyšet, ale my to slyšíme. Takže on je spíš ten typ, který to odlehčuje. A pak máte třeba Martina Jarata, Leoša Čermáka, kteří jsou úplně v sobě, jak se soustředí, takže na těch 3 minutách, 4 před tím utkáním se dá i poznat, jakým rozpoložením ti kluci jsou. Ono to vzniklo trošku jako směšně docela, že musíme všichni být áčkaři, pokud chceme trénovat mládež. A tím, že já jsem postupoval s těma mladejma furt dál a dál, a tak jsem říkal, no dobře, tak já po našim trenérům příkladem a udělám si áčko taky, to je v podstatě vysoká škola. No ale na to, abych se na to mohl přihlásit, jsem musel jít na školu a udělat si maturitu. Takže jsem se tady přihlásil na podnikatelskou a hned první den ve škole jsem samozřejmě chyběl, protože jsem se zapomněl, že tam vůbec mám nastoupit. Takže mě volala sekretářka, kde jako se nacházím, no tak ten další den už jsem nechyběl a samozřejmě, tak jak jsem byl zvyklý vždycky ze školy, ten, kdo to řídí, sedí vzadu, tak jsem ani moc nedával pozor, co říkal. A jenom vždycky, když se zeptala, kdo má jaký povědomí o firmách, jestli má někdo SROčko, tak se přihlaste, takže já jsem měl hlavu dolů. A v podstatě na každou, kdo má akciovku, zase jsem se přihlásil, kdo funguje ve spolku, tehdejší občanský sdružení, zase jsem se přihlásil. A já jsem byl vždycky jediný. Já jsem se to neuvědomil.
A ona mě pak říká, pane, jak vy se jmenujete? Jak jsem si stoupil, řekl jsem Libor Zábranský z Komety, a ona mě říká, no ale teď vy ty firmy máte, proč jste tady? A já říkám, no já bych tady nechtěl být, ale já si musím udělat maturitu, abych se mohl jít jako přihlásit na Ačko, na licenci A trenérskou. Oni to prostě nedokázali, časem se mě ptali a nedokázali pochopit, že já, majitel klubu, startama v NHL, v reprezentaci a ten, který trénuje tak dlouho mládež a ne špatně, takže musím tohle absolvovat a v podstatě třeba půl roku života ztratit tady na čtením knih a češtinou a samozřejmě ve věku, v kterým jsem, to nebylo vůbec nic jednoduchého. A potom, když jsem zjistil, že stejně to Ačko nepotřebuju, abych si jednou stoupil na střídačku našeho Ačka, jsem licenciát, tak jsem se chtěl na to vykašlat, protože mě to zabíralo strašně moc času, protože se chodilo každou sobotu do školy a já jsem sobotu mýval zápasy s mladším dorostem, takže já jsem v podstatě chyběl v té škole strašně moc, pak jsem všechno musel po nocích dohánět. A ono, když máte ve tři ráno unavený po všech jednáních, jako si číst čapka RUR, s tím doufat, že si ho vylosujete po tomu maturitní otázky, tak to nebylo to vůbec jednoduché. Já jsem potom už řekl, že jenom kvůli synovi, aby viděl, že se neuhýbá, že tak jsem to dodělal. Tím, že nemám absolutně problém s angličtinou díky Americe, kde jsem byl, že? Takže ten problém odpadl, praktická, manažerská, no tak samozřejmě, že by mě naučili tam psát všema desetima na počítači, to jako, to jsem jim říkal, že to asi i z velikosti mých ruk nepůjde nikdy. Ale jo, výborná škola. A není pravda, že bych se tam něco nenaučil. Pak jsem řekl, že už na žádnou licenci A nepůjdu, protože bych skončil studium v 48 letech a to už nehodlám absolvovat. A aby mě učili hokej, třeba lidi, kteří v hokeji byli neúspěšní nebo byli třikrát vyhození, tak to není pro mě. Já se chci učit od těch nejlepších. Nejbližší cesta je to. Pravá. Ale nevzal jsem si tušku, abych si dělal poznámky. Tady ti můžu podat takhle na brusu. Potřebujete točit kdy? Na 3. My se tady s dovolením protáhneme. Od 3. na 4. Máme jednu rámcovou situaci a tu rámcovou situací je právě první zápas domácí nové sezony, tedy sezony 2018-2019. A v rámci tohohle dne, který jsme sledovali, jsme měli možnost nahlídnout i do zákulisí. To se v podstatě nikdy nikomu jako nepodařilo, nebo neviděl jsem to nikde v žádném dokumentu. A tady všude nás Libor Zábranský pustil. Jediná šance, jak pustit kluky, nebo vás pustit sem, je tady zkusil. Ale říkám, počítejte, že jestli ten průběh zápasu bude špatný, pak ty detaily ze šatny musíme udělat jindy. Jasně. Jdeme na tu lávku teda. Jdeme na lávku. Thank you.
to je mlží. No to je super nápad se, se zvukem. Jo. To prdne, vletí tam ta voda, letí zásuvky. Jo, jo, to je přesně nadělané. No. Cíple kompresor. Tak něco jiného potřebuji. Máme čas na to. Dobrý. My jsme potřebovali zmapovat celé údobí komety od jejího začátku až po současnost. A nechtěli jsme vynechat ty nejdůležitější hráče a nejdůležitější osobnosti. To znamená, že my jsme udělali přes 40 rozhovorů. Co oni tady sedí v tom záběru a jsou všichni. Tak já se jich budu ptát, hele, jak jste to prožívali, že jo? Tak oni něco řeknou, protože to jsou poslední vítězství, co jako vyhráli zlatou. Kdo nejlépe vypráví, já budu velmi konkrétní. Nejlépe vypráví ti, kteří mají s prominutím největší ústa i v, řekněme, v té šatně, v té kabině. Takže když vezmeme hráče z té starší éry, je to Divoch, z té novější éry současné je to Zaťa, Martin Zaťovič. A samozřejmě spousty dalších, ale tyhle dva jsem řekl proto, protože splňují ty řekněme, hanlivě kecálky. No to je to, že pokusíme se semka vysadit dveře a hodit je semka kvůli zvuku. A dobrý, ještě mi ještě tak. Dobrý, nahoře trošku, nahoře, tak. Pane režisére, děláme to dobře. Výborně, ještě nahoře, kluci, vy jste šikovní. To udělá. Ale já to neopravím, panuš. Já potřebuji, aby vypadal trošku zlé, protože v první chvíli je to tvrdým. A by se mohl převíst. To vůbec ne. To vůbec ne. Druhá část otázek, to už je pryč, se oholíš, víš? Tady mám furt tu veoli zase. Kurde. Tam vzal, ale to nevidíte teď. Já tady jsem sprostý. No nic, tak branku dáme, hele, buď to dáme třeba, nevím, vedle toho modrýho, vedle. Vrátit bránu. Na místo. To chcete vrátit zpátky? Jo. Je to tak, že tady bychom stáli skutečně jako 40 minut s tebou. Ještě, když bychom to nastavili, tak to bude 15 minut, jak to budeme dělat. Mm-hmm. A ty si musíš říct, jestli to jako zvládneš, protože to v těch kraťasích nevím. Já ne, no, já ještě k tomu mám horečku. Mm. To nachlazné je, že? Takže radši někam do tepla. Asi jo, světovou roši. Pardon, já vás poprosím, potřebujeme se stišit, jo, my tady natáčíme, děkujeme. No to kašlo. Ty rozhovory, každý z nich má třeba hodinu, hodinu a půl u některých, kteří opravdu měli co říct a na co zavzpomínat. A když si to vynásobíme počtem respondentů, to jsou desítky, desítky hodin, možná pro nějaké IT fajnšmekry řeknu, že je to asi
5 tera hrubého materiálu. Musíme se vyhnout Malboru, tam ty slečně, tam ty slečně. Tady. Pak, co jsem to chtěl říct? Ne, je to jiný. Červenou ne, spartánskou, když už umadě. Město Brno je červené. Co? Já ti dám, město Brno je modrý. Nám někteří ti aktéři už po těch letech dovolili říct, nebo poprvé v životě řekli několik informací, hodně soukromých, co se v tom zákulisí dělo, kolik energie a nervů je stála ta skutečnost, že ten klub dneska existuje a je tam, kde je. Synchronizace vodorovně, linearita vodorovně, synchronizace. Ty jsi koupil televizi, ale musel jsi předtím dokázat v kšeftě, že jsi inženýr. Ukazuje, že jsi skoro technik televizní techniky, že? A nebo že jsi včelař. A nebo chemik, to jsou benzenový jádra, ne? Luxus. No chemapol, no. Policajti a nolbaři. No, no a oni to jsou, ale oni to jsou i filmaři. Chlapi, teď si tady můžete tak 40 minut dělat, co chcete. Dneska se říká, že máme rodiče, kteří chcou pro to dítě úplně všechno. A když jsme byli my malí, tak jsme se probudili a už byli za barákem udělaný led. Byli tam mantinely a ty rodiče s náma chodili na led. To je další zážitek, který si pamatuju do dneška. Já musím říct, že jsme nikdy nemohli být partneři, protože vždycky po nás kluci chtěli, aby jsme hráli proti sobě. Protože tam právě vznikaly ty největší emoce a bitky a tak. Já jsem byl takový to steklý dítě, že když se prohrál, tak mě ještě museli ochlazovat studenou vodou, abych náhodou byl v pohodě, jestli jsem máma mě ještě do dneška vypráví, že mě dávala pod studenou vodu, že jsem byl tak steklý, že jsem nevěděl, kde jsem. Do dneška, když se bavím s kamarádama, co jsme hráli, tak ti na to vzpomínají prostě, že když někdo vyhrál, tak lezl po plotu a vyřvávali jsme a ten druhej prostě zlomený hokejky je domů. Jsme se ještě nebavili třeba 2 dny. Tak byl to zážitek pro nás si zahrát v Brně s bráchou v jedné pěce a byl to takový náš splněný sen. Volal mě Kamil Pokornej, mě volal, jestli bych si nechtěl s bráchou zahrát jeden zápas a šli jsme do toho a máme zážitek.
tenkrát podle mě s tím nikdo moc nepočítal, že bychom mohli dojít tak daleko. A druhý faktor, který si myslím rozhodl, že my jsme měli strašně moc zraněnej kluku. Kde my jsme, už pak si myslím ani, že nebylo kde brát a dohrávali jsme to, že na pár lidí, ale bylo tam strašně moc zraněných, což jsem jakoby nikdy moc nezažil, že zrovna se takhle sešlo. No. Kdybychom udrželi to 1-0, ty 3 minuty ještě, tak jsme vedli 3-1 na zápasy a pak už bychom to fakt si myslím, že na krev umlátili. Můžu se mýlit, ale věřil bych tomu. Já si myslím, že to první zlato bylo těžší než to druhý. Protože v to první jsme museli pořád někoho přesvědčovat, že tady to je naše cesta a že my vlastně dokážeme to vyhrát. Že my jsme nepřišli semka jenom o tom mluvit. A to bylo vidět, jak ti kluci, když se prohráli třeba 2-3 zápasy za sebou, tak najednou přestávali něčemu věřit. Naše práce vlastně s Leošem a i s Liborem byla to, že prostě to je naše cesta a my z ní neuhneme a my pořád budeme chtít jít po ní. A myslím si, že když se na to podívám teďka zpátky, tak to první zlato bylo těžší než to druhý, protože tam bylo hrozně moc faktorů, jak to mohlo uhnout. A vlastně se to povedlo a ta druhá zlata, to už bylo takový to, že ti kluci tomu fakt věřili. A ať se stalo cokoliv, tak ti kluci pořád šli stejným směrem. Já si osobně myslím, že to bylo takový to, hele, vyhráli jsme ten 12. titul, hodně kluků spadlo to, že tady dokážou vyhrát tu zlatou medaili, ale všichni měli za sebou to, že máme stejně titulů, jak tady hlava. A to nás táhlo hrozně moc dopředu, že už víme, jak to udělat, pojďme to udělat a pojďme bejt, aby jsme vlastně dokázali bejt první, co vyhraje 13. titul. Já si myslím, že to je to, že přijdou všichni ty lidi dohromady a dokážou něco společně. Ať jsou to uklízečky, ať jsou to rolbaři, ať jsou to hráči, ať jsou to fanoušci. Takže v ten moment na ty 2 hodiny dokážou být společní a dokážou něco společně. A myslím si, že to je něco, co našemu českému národu trošku chybí. A to je to, že se dokážeme spolčit a být jako Češi jeden národ dohromady. A ty sporty nás hrozně spojují. A víme, že to v nás je, ať je to v hokeji, ať vidíme mistrovství světa, ať vidíme olympiádu, ať vidíme fotbalisty, když něco někam jedou, tak v českém národě to je. Ale myslím si, že jsme si tady vybudovali takový to, že to my to dokážeme už jenom ve sportu. Ale my nedokážeme to udělat celkově jako Česká republika. Brňáci jsou pláze na hokej. Toto je jedna věc, co pamätám velmi dobře. Celé město žije pro hokej, ale taky já jsem měl tady velmi dobrý a takový spokojený pohodě život. A je to jiné než na hlavní město. Tady lidi nekoncentrují tolik na biznes nebo na jaký mají auto nebo něco takového. Takže lidi koncentrují na ty normální věci a pro mě to bylo to dobrý život tady v Brně s těma Brňácema. No v Tapaře jsem byl občas jednička, občas dvojka a my jsme to nějak vymenil s tou brankářem a kdo tam byl se mnou, ale stále jsem byl lepší na tréninku. Já jsem nemohl chytat, já jsem nerozuměl, co to je chytat na zápas. A jeden zápas jsem mohl chytat dobrý, ale druhý už ne a zase dobrý a druhý ne. A jsem nevěděl, já jsem
nevěděl, co na tom zápas musím udělat. A to jsem právě se učil v Čechách. Já jsem měl nějaký ještě počet, můžu být lepší prankár. A ve Finsku jsem to nějak cítil, potřebuji nějakou změnu, nějakou velkou změnu. Tam jsem to zkusal skoro všechno, co jsem věděl, co mám zkusat, ale ještě něco chybilo. A chtěl jsem jít do nějaké jiného krajina. Tam budu se učit něco nového z hokeje a zkusit žít sám a tak. A dostal jsem ponuku od Česku, od Cetin. A pak jsem myslel, toto bude ten... Teď to budu zkusat, když můžu ještě být lepší. Je to velká chvíle, to cítíš, jak ten tlak padne na rameno, takže je to takový těžké chvíli, ale věděl jsem, já jsem dobrý na ty nájezdy a už na tom chvíli jsem už byl silnější prankár než 10 rokov dozadu, takže jsem věděl, to je jenom, už jsem věděl o ten musím jenom vymyslet na ten puk, chytat ten puk a pak podívat na tabulku, jak to končí. Takže jsem jenom šel na ledě chytat ten puk, nic víc. Pod takovou tlakem a hráči to cítí, takže vím, oni neudělají nic extra. To bude něco úplně obyčejné nájezd, takže a já nemusím udělat nic extra, takže musím udělat to normální věc, co umím. A pak jsem se cítil, no, to nebylo tak těžké. Tak to jsem cítil po ty nájezdy, protože tam těžký je jenom ten tlak, ne jaký jsou ty nájezdy. Po nějaký dobrý zápasy ještě lidi na mě fandovali zpět na ledě a pak DJ pustil to Jeva Spolka a to trvá celkem dlouho, to je 3 minuty a něco, takže prvníkrát, druhýkrát, třetíkrát jsem jenom tam mával a byl jsem 3 minuty na ledě a lidi strašně měla fandy a pak jsem myslel, tolik na mě fandy, tolik dobré jsou ty lidi, já musím něco dávat zpátky a vymyslel jsem něco a budu aspoň něco tancovat a udělat nějaký show pro ty lidi a pak jsem to našel to tancovat a bylo to dobré, no.